Jmenuji se David Ocitník a jsem předsedou odboru Přátel Slávě, nejstarší fanouškovské organizace u nás a nově tedy předsedou správní rady nově vzniklého nadačního fondu Slávě. Nadační fond Slávě má čtyři hlavní určené cíle. První je samozřejmě pomoc se zdravotnickým zařízením a nemocným pacientům s velkým důrazem na onkologická onemocnění, protože je to věc, která dnes a denně postihuje mnoho lidí a dotýká se každého z nás, takže to je ten nejhlavnější cíl. Druhý cíl je směřován na mládež, na děti, na jejich sportování, vzdělávání, protože samozřejmě Slavia jako taková je sportovním klubem a fotbal táhne ten sportovní klub, takže nesmíme zapomenout na tu mládež a jejich podporu. Ochrana životního prostředí, což je věc zásadní pro naši budoucnost. Poslední část, na kterou nesmíme zapomenout, jsou živelné pohromy a nenadále situace, které můžou nastat. Naším cílem je tu pomoc nabízet neustále, zapojit co nejvíc možných partnerů, klientů, lidí do toho nadačního fondu, tak aby celý ten nadační fond dával smysl, celá ta charita a vše, co se dělalo, tak aby to mělo větší váhu. Jako předseda správní rady budu organizovat chod nadačního fondu Slavie a budu dbát na to, aby nadační fond Slavie byl v kontaktu s partnery, donátory a také s lidmi, na které pomoc nadačního fondu bude cílit. Já mám asi tři zásadní projekty, které mě opravdu hodně vzaly. První byla pomoc pro Jakubka, pak byla pomoc Moravě při ničivém tornádu a naposledy, když jsme pomáhali Tomáši Hrubému s nemocí ALS. Značka, jakou Slavie tvoří, má dostatečnou sílu a důvod a zodpovědnost a povinnost pomáhat.